Čau lidi, dneska je tady s vámi Tomáš a výjimečně je tady s vámi i Kovy. Ahoj všichni. A jedná se o co, Kovy? Miloš Zeman bude schánět různé věci z nejmenovaného bazaru. Každopádně to nebude nic normálního. Třeba tady začínáme s dětskou jídelní židličkou. Ano. Dobrý den, tady Lubomír Dědek z kanceláře pana prezidenta. Já vám předám pana Miloše Zemana. Dobrý den, vy jste paní Lubka? Ano. Jo, dobrý den, prosím vás, já bych se vás chtěl zeptat, ono je to takové trošku tajné. My jsme hledali s naší paní, první dámou, jsme hledali nějaké věci, které bychom mohli použít, no jak já bych vám to měl říct, já vím, že v mém věku už je to k smíchu, ale my očekáváme a já bych se chtěl zeptat na tu židličku Poli, protože mě přišla jako taková asi nejlepší. Já bych se chtěl zeptat, máte židlička i popelníček? Má popelníček, no skvěle, tak já totiž chci vychovávat svého syna správně, nebo to bude dcerka, já ještě nevím, a samozřejmě popelníček bude nezbytná součást. Má to popelníček, objedná ještě i chladničku. Má to i chladničku, no tak to je skvěle, já si tam přihodím i becherovku. Tak já vám, paní Lubko, děkuji, ale možná se vám ještě ozvu, ano, já děkuji, má to prý i 7 poloh. Ano, má. To mi připomíná, jak jsme s paní prezidentovou dělali, ano, to miminko, 7 poloh, tak jo, dobře, tak. Já jsem vitální, ano, možná občas ta noha trochu zazlobí, ale to moc není potřeba, tam jsou potřeba jiné věci, že jo, co si budem povědat, tak, dobře. Nebude to na rádiu, ne, bude to na YouTube, jestli znáte YouTube, tak já vám dám klidně odkaz. Moje jméno je Kovy, já vás vítám samozřejmě. Já občas zkouším imitace a podobné věci a ještě jsme se tady rozhodli, že zkusíme takový telefonát pana prezidenta. Jak se vám to líbilo? Ježiš, perfektně, děkujem, takovou nedělu jste mi spravili, super. Tak to jsme hrozně rádi, tak jo, děkujem moc, mějte se pěkně a ať si to koupí i někdo jiný než pan prezident. Měla záchvat. Já jsem tady úplně brečel. Hrála to s neskutečným nadhledem a vtipem. Což no, je asi nejlepší. Mám hrozně rád takový lidi. Sledujte mě na sociálních sítích, těšte se na příští týden, přihlašte si odběr, protože už příští neděli tady bude další video, nevím jestli s Tomášem, pokud jste neviděli ještě prank call na Rubě, určitě se hlavně nebude fajn. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj. 69 tisíc naše kasa neutrhne. A bylo by možné i smlouvat? A myslím, že by bylo možné smlouvat. Já bych si to vzal za 2 koruny.